flores. Ahoj všichni, já vás dám u dnešního videa a jak můžete vidět, tak tady mám spoustu Lega, který jsem dostala přímo od Lega. A je to Lego z filmu Lego příběh 2 a dneska si to všechno společně otevřem. Vlastně před pár dny jsem byla na předpremiéře tohohle z toho filmu Lego příběh 2, který je právě v kině a byl hrozně super, takže pokud se na ně chcete podívat, tak určitě doporučuju. Tohle je krabička od popcornu, ale dneska to využiju na něco jiného, protože tady uvnitř mám 8 takovýchhle Lego 2 Surprise a jsou v tom postavičky přímo z toho filmu a všechny otevřeme, pak otevřeme tyhle ty sady a uvidíme, kolik postaviček najednou zvládneme dneska nazbírat. Takže tady můžete všechny tyhle ty kutíčky vidět. Co bych já chtěla získat je určitě tahle ta kočička, protože ta byla v tom filmu strašně nádherná. A je taková hrozně miloučka a prostě všechno vidí pozitivně a hlavně všechno boží podle ní. Doufám, že aspoň v jednom z toho to bude. Jdeme se podívat rovnou do prvního. No to si ze mě děláte snad srandu. Koukejte na to. Hnedka úplně v prvním pytlíčku je ta kočička. To není možný tohleto. Takže úplně v každém pytlíčku máte takovýhle checklist, kde máte všechny panáčky zobrazený. Tadyhle vzadu je návod. To je hustý, že je vlastně pro každého toho panáčka svůj vlastní návod. Dobrý, tak to jdeme postavit a uvidíme se, až to bude hotový. Takže takhle ta kočička vypadá. Můžete si ji dát i na podstavec, pokud chcete. Pokud jste tak šikovný jako já a většinou Lego ztrácíte, tak jsou tady navíc vlastně součástky. No každopádně my už jdeme na další Lego. Když už jsme získali to, co jsme chtěli, tak teď bychom možná mohli dostat tuhle tu žirafu, která je fakt vtipná. Takže uvidíme, jestli je možný získat dvakrát za sebou to, co chcete. Tohle to není možný, vážně je tady ta žirafa, vážně tady je. Žirafa byla celkem rychlá, kočička trvala tak 5 minut, žirafa trvala 10 sekund. Víte co? Jdeme dát další hádáníčko. Mohli bychom třeba získat tenhle ten melon, a nebo tuhle tu růžovou ženskou, nevím. Jdeme se podívat, takže melon nebo růžová paní. Tak jsem se netrefila, máme tady další žirafu, takže to jsou dva žirafí mužičkové tohleto, protože to je prostě vlastně Lego převlečený za žirafu. Jdeme na další. Furt si přeju melon, prosím, melon. Máme tady nějakýho chlapa, vypadá jak pirát nebo nevím. Sledujte ho, má takový pirátský oblečení a tuhle tu sekeru. Je docela strašidelný, ale kočička byla ze všech zatím nejhezčí. Určitě dolů do komentářů napište, který se vám zatím líbí nejvíc. A kterýho byste typovali, že bude mít jako dalšího? Já si myslím, že to bude melon a bude to tenhle. Tenhle bude určitě melon. Těsně vedle, ale vypadá to zajímavě, protože sledujte to. Ať je to, co je to, tak to vypadá hustě. Poprvé ze všech máme to Lego zvlášť v pytlíčku, že vlastně není jenom v tomhle, ale ještě je zvlášť. Aha, takže tady nahoře můžete vidět, je to nějaká asi pastelka nebo fixa, no spíš voskovka. Tohle je ta nejvíc kreativní věc, kterou jsem kdy viděla. Prostě voskovka jako Lego. Určitě do komentářů napište, jestli myslíte, že alespoň v jedně z těch tří bude ten melon. Oh, je tam melon. Podívejte, jak vypadá hustě. Takže melon má u sebe ještě dva takovýhle malinkatý melonky, nevím k čemu je má. Asi, že si je můžete dát na ten podstavec k tomu, nevím. Ale ten melon je boží, jak se říká ve filmu, všechno je tu boží. Máme poslední dva pytlíčky. Mohl by tam být třeba Emmett a nebo Lucy, dva hlavní hrdinové filmu. A tadyhle máme něco s šedýma vlasama. A s kočkou. V tom posledním je opět zvlášť zabalené Lego a je to něco zeleného. Vypadá to jak nějaký troll. Takže tady je můžete vidět. Zelený, vypadající jako troll. Můžete mi napsat do komentářů, zda víte, co to je. Pak je tady tenhle ten a to nevím, jestli je holka nebo kluk, takže opět pište do komentářů. A má sebou tuhle tu hustou kočičku. Takhle byly všechny pytlíčky. Jediný, co je tady zvláštní, je to, že ta kočička vlastně měla součástky navíc a ty ostatní byly přesně. To je na tom hodně zvláštní. Každopádně, který se vám líbí nejvíc, pište do komentářů. A jdeme se vrnout na Lego. Takže jak jsem říkala, jdem na to Lego. A mám tady celkem tři druhy. Mám tady úplně nejmenší, ve kterém je tahle ta příšera.
kterou si nepamatuju, ale vím, že tam byla, ale nepamatuju si úplně přesně kdy. Pak je tady tahle ta kosmická loď. A úplně největší, mrkejte na to, to je normálně obrovská kosmická loď a otevře se a je tam party. Jo a největší takový boom u toho je, že vlastně to i svítí, takže fakt je to party, že to i svítí. Jo. Takže se podíváme asi na všechny. Ukážem si, co tady vevnitř může být, protože tadyhle máme Emmetta Lucy, tady máme taky Emmetta Lucy plus někoho a tady třeba Emmetta Lucy vůbec nejsou, ale jsou tady úplně jiný postavičky, takže se podíváme na všechny. Jelikož víte, já jsem do Lego blázen, takže já ho mám fakt hodně. Mám celou kolekci Harryho Pottera a teď budu mít snad celou kolekci tohohle z toho Lego příběhu 2. Moc tady toho není, což znamená, že bychom třeba mohli jedno i celý postavit. Takže je tady takováhle knížička, kde je přesně krok po kroku napsaný, co, jak, kdy máme kam dávat. Tak složitý to není. Třeba i tuhle tu velkou kočičku bychom mohli postavit. Tady je bubrovská a tady je takhle malinká. To je zvláštní. Podíváme se na další, třeba na tohle. Já vám nechci nějak úplně prozrazovat, o co tam jde, ale je tady taková záporačka. Jsem zvědavá, jak vypadá v reálu. Jo, takže tady je dílku pěkně hodně, ale koukejte na tohle. Tady je normálně úplně takhle sada samolepek. Jelikož jsem se tady udělala pěkný bordel, ještě vám ukážu to poslední Lego, vlastně co tam uvnitř je, protože tady toho bude nejvíc. A pak si třeba zkusíme postavit tuhle tu kočičku. Já říkám kočička, ale ona je prostě drsná. Tak jsem zvědavá, jak bude vypadat. Tohle tady má celkem 3 figurky a jednu obrovskou. Sledujte to. Tada, tak to je boží. Třeba ty barvy, jak jsou úplně hrozně krásně sobě sladěný. Je to očíslovaný, takže je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, do osmičky. 8 takovýchhle pytlíků. To je docela na dlouho. Takže to teďka jako asi sklidím, na to nemám čas. A my se společně vrhneme asi na tu čiču, já nevím. Já bych si postavit tohle, ale to vám ukážu někdy asi až na Instagram, jak to vypadá, protože na to potřebuju minimálně 2 večery, abych to mohla postavit. Takže teďka zkusím postavit číslo 3 a to bude ta kočička. Takže já jdu stavět, vy se dívejte, jak stavím a uvidíme se, až to postavím. Tak jo, já mám dostaveno, to byla fuška, ale je to nádherný, koukejte na to. Mám tady tuhle tu kytinku, tu číču a už jsem si vzpomněla, jak to fungovalo, jo. Ona prostě byla ta roztomilá kočička a když se řeklo, tak ona za sebe udělala vžum takovouhle příšeru a jako není příšerná, jo, je krásná, ale chápete mě. A prostě vypadá takhle, nahoře ji řídí Emmett a ještě v té sadě spolu s ním byla Lucy, která mi prostě zmizela. Nevadí, dokážete si určitě představit, kdo ne, tak se podívejte na film. A můžete tý číče vyměnit i obličeje. Může mít naštvaný obličej a může mít rozzuřený obličej. Vlastně k sadě je ještě zbytek tohohle z toho Lega, jo. A to je takovýhle, že si stvoříte svoje vlastní Lego duplo. Jenže já na to teďka momentálně nemám časík, ale určitě někdy na Instagramu uvidíte, jak vypadá celá tahle kolekce. Taky jsem si vybrala z téhle z té vesmírné lodi to maličkatý srdíčko, protože jsem vám chtěla říct, že je taková strašně úžasná chvilka v tom filmu, kdy vlastně tyhle ty maličkatý srdíčka představují největší hrozbu světa a to tak, že když je vlastně ta vesmírná loď vystřelí, tak oni řeknou ahoj a pak vybouchnou a vybouchne prostě celý svět, takže to je hustý. No a z téhle tý vesmírné lodi jsem si vzala tuhle tu svítící kostku, abyste viděli, jak vlastně funguje party, také to svítí. No a to by bylo všechno z dnešního videa, takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, tak pokud tady budete
15 000 lajků, tak udělám další video s legem. Takže určitě lajkujte, komentujte a teď už je to fakt všechno, tak se mějte krásně a ahoj!